Tak se mi dostal do ruky tenhle malý stolní počítač od Apple Mac Studio a já vím, že to není úplná novinka, ale právě proto jsem se rozhodl k téhle recenzi přistoupit trochu jinak a po svém. K čemu je tohle dobré? Jaký to má výkon a dá se na to posadit 3leté dítě? Tak přesně na tyhle otázky vám odpoví tohle video. Tohle, jak asi tušíte, je stolní počítač a za mě takhle by měl ve 21. století vypadat počítač. Doba, kdy jsme měli pod stolem obří komp, který hučel jak turbína Boeingu 747, tak ta už je naštěstí pryč. A v dnešní době fakt není jediný důvod, aby měl počítač rozměry menší ledničky. OK, nerdi, uklidněte se, vidím, jak vám začala tepat žíla na spánku. Jeden důvod pro to mít pořád počítač v podobě klasického caseu tady samozřejmě je. A to je modularita a rozšiřitelnost daného počítače. Protože to je asi ta hlavní nevýhoda tohle stroje. Dovnitř se dostanete tak maximálně sekerou, jako reálně nejsou na povrchu ani žádné šrouby. Apple očividně nechce, abyste se v tomhletom vrtali, takže na nějakou výměnu disku nebo přidání ramek tady můžete rovnou zapomenout. Prostě berte to tak, že konfiguraci, kterou si koupíte, tak ta vám prostě zůstane na furt, stejně jako třeba u telefonu. Jinak stran designu tady není moc co komentovat. Celý počítač je z jednoho kusu hliníku, který má fakt ostré hrany, vyrábí se jen v jedné barvě a to je tahle šedá, pro kterou má Apple určitě nějaký fancy název a jinak vlastně nic extra. Jediné, co mě tak trochu naživo překvapilo, je jeho velikost. Je to malý počítač, o tom žádná, jen mi prostě z obrázků a videí přišel možná o kapku menší. Řekl bych, že to má zhruba takový rozměr, že byste na to dokázali posadit dítě tak do 3 let, jestli vám tohle pomůže. Když se podíváme na porty, tak zepředu jsou 2 C a čtečka na SD karty. Jako jedno staré dobré USBčko by tam asi neškodilo, přeci jen flashky a externí disky z USB-A ještě úplně nevymřely. Ale budiš. Zezadu je to ale přeci jen o poznání lepší. That's what she said. Tam najdete hned 4C, Thunderbolt 4, port na Ethernet, pak tuhle speciální díru na napájecí kabel, která vypadá jak Mickey Mouse. Mimochodem ten kabel je fakt hrozně hezký, potažený látkou, fakt je vidět, že Apple si na tyhle detaily opravdu potrpí. Dále pak vzadu najdete 2 klasická USBčka, HDMIčko a 3,5kového jacka, který se vám bude fakt hodit, protože navzdory tomu, že Mac Studio má zabudovaný reprák, který je někde, tak ten zvuk z něho není bůh ví co. Hlasitosti ještě OK, ale basy, výšky, středy, prostě celý ten zvuk je takový kovový, takový Navíc, jak je počítač na boku, tak ten zvuk jde logicky jen z jedné strany, což v době prostorových 3D ultra super zvuků nepůsobí úplně nejlíp. Tady si prostě pořiďte nějaké pořádné bedinky a máte klid. A taky počítejte s tím, že budete potřebovat i myš a klávesnici, protože v balení s tímhle počítačem najdete už jen zmiňovaný fancy kabel, ale jinak vůbec nic. Mimochodem, ať už máme ten výčet připojených zařízení kompletní, k tomuhle počítači můžete připojit až 5 monitorů najednou, pokud si vyberete verzi s procesorem M2 Ultra, tak až 8, což z vaší pracovny udělá klidně takové malé řídící středisko NASA. No a tím se pomalu dostávám k tomu, proč si tenhle počítač kupujete v první a možná i jediné řadě. A to je jeho výkon. Ale ještě předtím vám povím o partnerovi mého kanálu, kterým je e-shop Xevo Store, na kterém si můžete koupit nejen Mac Studio, ale taky další kupu elektroniky za super ceny, které bývají častokrát i vůbec nejlepší na trhu, schválně se mrkněte třeba na Heuréku, a taky mají dopravu zdarma. Koukněte se na první odkaz dole pod videem a my se jdeme podívat dovnitř tohohle hliníkového monolitu. Uvnitř tohoto konkrétního kousku se nachází 12-jádrový Apple M2 čip s přívlastkem Max. 64 GB jednotné paměti RAM a terový disk, no a v téhle konkrétní konfiguraci za něj vysolíte nějakých 78 000. A já vím, že to je ranec. Ale ten výkon, který z tohohle stroje vymáčknete,
to je fakt úplně jinde. Já vždycky, když tady mám na testování takhle výkonnou mašinu, tak si strašně užívám to, jak neuvěřitelně příjemné je to s ní pracovat. A to nejsem zvyklý na nějakou hrůzu. Denně používám M1 MacBook Air a jsem s ním vlastně úplně spokojený. Ale tohle je úplně jiná liga. Jakože i při náročnější práci, otevřeném milionu aplikací a skutečně intenzivním zápřahu jste vždycky ten nejpomalejší článek vy. Já například stříhám videa ve 4K z více kamer a tady jsem nenarazil doslova na jediný zásek nebo problém. Vše reaguje úplně okamžitě, tohle je vážně pecka. A co export? Cca 80-minutové video, které mi můj Air rendruje zhruba 1,25 hodiny, jsem tady měl za 9 minut. To si člověk ani nestačí zajít na záchod a už to tam je. Tady máte tabulku benchmarkových testů na porovnání s dalšími stroji, co jsem tady testoval, tak na ní mrkněte, jestli zrovna vás čísla berou. Dlouhou dobu jsem přemýšlel nad tím, jak definovat člověka, pro kterého je tenhle počítač určený. Fakt jsem si s tím lámal hlavu a pak mi to došlo. Ono je to vlastně už v názvu toho stroje. Studio. Máte studio? A mohla by ho vidět? Já třeba studio mám. Točím, stříhám, zpracovávám videa na denní bázi, no a můžu vám říct, že tohle Mac Studio by se v mém studiu fakticky vyjímalo. Nebo pokud máte třeba grafické studio, fotografické nebo zvukařské, architektonické studio, tam všude naplno využijete sílu tohle stroje. No a jestli studio nemáte, tak to už záleží na vás, jestli dokážete potenciál Mac Studia využít naplno a nestačil by vám třeba Mac Mini, který je ještě o poznání menší a na běžnou kancelářskou práci stačí až. Odkaz na něj vám taky hážu dolů, tak na něj koukněte. Tohle je prostě profesionální nástroj, který není nejlevnější, ale pokud ho budete používat k práci, ve kterého využijete naplno, tak se vám investice do něj velmi rychle vrátí. Děkuju, že jste dokoukali až na úplný závěr tohohle videa. Pokud se vám líbilo, tak kliknutím na palec nahoru to dáte najevo tím nejlepším způsobem a jestli ještě neodebíráte můj kanál, tak to prosím zvažte. My se vidíme u některého dalšího videa a do té doby se jako vždycky mějte báječně.